Pojďme opla, pojďme opla. Jdu, prosím, ne, kole. Je. No jo, jste moje holky, vole. Vy jste moje holky, vole. Nekousej mě. Nežerte. Pojď sem, dodej. Dorota. Au. Co dělá ona s tím hrbem, ty vole? Jo. Pojď sem, tyky. Au. Sejmí. Jděte do prdínek, au. No co je? No co je, koně? Jo. Jdi. Jo. Au. Pojď nahoru, hopla. Jdi. Nežerte mě. Vy jste telata. Jo, ty vole, jak to dělají, že jsi viděl. Jo. Pojď do nás. Tady opla, pojď. Jo. Pomoc! Nežer mi ty vlasy. Opla. Ty vole, opa. Trnka, kopla, trnka. Au. Kdo tam je na záde? To je něco těžkýho. No jo. Jdi, negr. Jo. No to je terka? Jo. Terka, jdi do prkínek. Jdi, Tereza. To je těžká jak svině, tyhle. Jo. Pomoc, tyhle. No máme ušlavou kozy, tyhle. Tyhle si dělají. Au. Asi se budeš muset převlít, ale. Au. Nekousej. Jděte na prdele. Au. To jsem nějaká tady prolizečka, nebo co? Je, negr. Skákej, negr. Je, negr. Jo. Už je moc. Tyba, Ziggy. Nečerná? Jo. No to je ten. No jo. Ziggy, pomoc. Uni. Tyba, ještě tam mám někoho? Už ne. No. Papoušek ne.